Jsou tady bramborky? Jo! Jsou tady C-čka? Jo! A jsou tady hojesky? Jo! Pořádně na hlas? Jo! Jo, výborný! Co dneska večer začíná? Jedlová má talent! Výborný, ještě než to začne, vždycky před každým takovýmhle vysíláním jsou takový ty různý reklamní spoty na začátku a podobně. My začneme nejdřív vyhodnocením drobným, který tady máme za ten tábor přichystaný. Myslím si, že všichni jste tady krásně pracovali celý ten týden. Myslím si, že nejenom vy, děti, ale i vaši vedoucí se za tenhle týden naučili spoustu řemesel, které vůbec nenapadlo, že budou jako se někdy učit. Aspoň podle nervozí. Všichni máme dvě kosti mezi zápěstím a loktem. Tonda má jenom jednu. Je to hrozný. Ta hudba tomu úplně odpovídá. Ještě jednou. Ale zase se to hodí třeba na otvírání láhve s Coca-Colou. To prostě nemusí těmat a láhve to tělo čroubuje. Tak jeden! Zdravím raketu, na to se říct a má záležit, na co ty planetu se hodem jenom přizim, ľudí jsou se na metu, na věc se rozdrají, měl, takže v pohlasetu. A já jsem místo proti nám bombí, my máme cizí paní, jdeme v pohodě do kvíli, jak zlomí kupat, když nekudí.